Martine, 15 let nebo skoro 16 let, řekl byste někdy, že se dopracujeme až takhle daleko? Je to úžasná cesta. Před 15 lety jsme vyrobili první loď. Dneska vyrábíme stovky lodí. Naše lodi jezdí po celém světě. Já musím sama říct, že jsem tomu nevěřila. Jako před 15 lety, když tohle začalo, tak mě to připadalo takový jako malej biznis a možná z toho něco bude, ale to, co jsme vybudovali, to, co jste vybudoval vy a my vám tam pomohli, myslím si, že je absolutně úžasný. Je to společná cesta. Před 15 lety jsem postavil první loď pro sebe a nenapadlo mě, že se tím někdy budu živit. Dneska je to opravdu velký biznis. Jste pyšné, když vidíte tady těch 50-60 lodí společně, když jedeme regatu. Je to skvělý pocit. Vidět tady tolik lodí, tolik usmívavých tváří, tolik nadšených lidí, to je... Pro mě je to pořád ještě tady tohle asi ta nejlepší věc, když prostě vidíme ty lidi, jak jsou šťastní, jak je prostě děláme šťastní, jak oni jsou nadšení, jak soutěží, jako i dospělí lidi se tady rvou o první místo. To je pro mě asi úplně největší satisfakce. Určitě. To je motor, který nás nakupává furt dál a který nás tlačí do toho, abychom neusnuli na vavřínech a nevyhořeli. Je to furt, prostě nás to baví a furt máme další vize, kterým máme furt spoustu nápadů, který lidem chceme přidat dál a to je to, co jsem se chtěla zeptat, jako kam budeme pokračovat dál, protože už jsme se dostali hrozně daleko, máme obrovský range produktů, máme spoustu barev, děláme limitované edice, šli jsme vlastně z normálního range i do toho nižšího, máme fakt super v ní lodě, kam ještě se můžeme posunout? Je pravda, že dneska máme lodě pro každého. Máme loď malou guppy, která je pro úplně začátečníky, až máme loď pro polozávodní profesionály a můžeme nabídnout loď každému. V tom bych určitě chtěl pokračovat, lodě budeme dál zdokonalovat, vyvíjet nové koncepce, ale máme v hlavě, máme plány i na další modely, další rozšíření nabídky. Těch plánů je určitě hodně a ještě na pár let nám to určitě vystačí. Já právě si říkám, já osobně si myslím, že jako máme ještě před sebou 10-15 let, kdy tohle můžeme dělat, pořád prodávat, pořád vlastně zvyšovat prodeje, protože pořád zvyšujeme, každý rok je lepší a lepší. A já si myslím, že si vedeme úplně fantasticky. Já osobně jsem pyšná, jak na sebe, takhle hlavně na vás, protože to je to celý vaše práce. Že? Je to společná práce a vy určitě máte větší fundovanější představu o tom, jak se daří obchodně to prosazovat dál. Máme nový zákazníky, nový prodejce po celém světě. Bych chtěla vyzvihnout jednu věc, která je úplně na vás skvělá, a to je, když kdykoliv řešíme třeba reklamace. To je absolutně jako úžasná věc. Myslím si, že to není jako jiná firma, která taková malá firma, rodinná firma, která by byla takhle úžasná v řešení reklamačních záležitostí. Za prvé jich není moc a za druhé se mi zdá, že k tomu strašně dobře přistupuje. Myslím si, že to je jedno z těch věcí, které ty lidi jako který fakt láká a když si to přečtou v těch recenzích, tak jsou fakt nadšení, protože tam vlastně není jediná reklamace, která by nebyla vyřízená, jediná věc, kterou bychom jako zanedbali. Vždycky se nějak vyjádříme a většinou je to vždycky pozitivní pro toho zákazníka. To určitě. Od začátku je pro mě důležitý spokojenost zákazníků a vidět tady ty spokojené tváře. Mm-hmm. To nás nakopává ze všeho nejvíc. Já musím říct, že prostě zase další povedená akce, už nevím, několikátá, sedmá, osmá. Tentokrát jsme to nazvali MiniCat Fun Festival. Mělo to být výročí 15 let, to mělo být loni, ale myslím si, že je to úplně jedno, že se to podařilo úplně stejně a jak tomu budeme říkat, jak chcem, tak je to prostě super akce s perfektníma tady programem pro ty lidi. Máme krásné ceny, tím, že máme Lauru, tak můžeme dělat spolupráci s ní, takže i ty věci, které jsme tady dělali pro ní, tombola a všechno tohle, myslím si, že se to vydařilo úplně náramně. Určitě, jsem maximálně spokojený, počasí, prostředí, lidi. Lepší to být nemůže, si myslím. Já myslím to stejný. Takže já co si popřeju navzájem? Další 15 let? Super, perfektní. Děkuju.